10:30, už 2,5 hodiny jsou otevřeny volební místnosti během druhého dne voleb do poslanecké sněmovny. Vysílání Seznamu je u toho prostřednictvím speciálního vysílání a série studií, ve kterých vítáme zajímavé hosty, kteří jsou schopni říct svoje k sektorům a různým faktorům života v České republice. V tuto chvíli bude řeč o ekonomice, o vizích do budoucna a proto s námi ve studiu zasedl pan Ondřej Krátký. Dobrý den. Dobrý den. Pan Ondřej Krátký, podnikatel, vizionář, spoluzakladatel firmy, která se jmenuje Liftago, tedy firmy, platformy, jejich prostřednictvím se můžete svést poměrně jednoduše autem. Ano. Je to tak. Je to určitá alternativa ke klasické taxislužbě. Mm-hmm. Ovšem, není to úplně přesně konkurence možná trochu poněkud větší firmy, která se jmenuje Uber. Já myslím, že jsme konkurenti jak klasický taxislužeb, tak Uberu. Úplně stejně. To jest, vy nabízíte svezení vlastně spolu s lidmi, s klasickými taxikáři, s lidmi, kteří mají taxi službu jako svoji hlavní živnost. Přesně tak. To je popis té služby, kterou nabízíte. Ale i s taxikáři, který to má jako přivýdělek. Každopádně je to firma velmi dynamická. Firma, která míří do budoucnosti, míří do sféry takzvané sdílené ekonomiky. Sdílená ekonomika, je to podle vás módní pojem? Je to podle vás záležitost, o které se mluví dnes i proto, že to je velmi lákavé z hlediska marketingu, mediálních titulků a podobně? Nebo je to jednoduše úděl, který nás do budoucna nemine? Já si myslím, že to je hlavně nálepka. Já už dávno co sdílenou ekonomiku jako ten termín nepoužívám. Myslím, že více hodí pojem digitální ekonomika, protože ze všech těch služeb, ať už našich nebo konkurenčních, v podstatě téměř 99% není nic o sdílení. Nebo minimálně není o nic víc sdílení, než v našem případě taxík. Takže paradoxně dneska daleko víc média nebo politici ten termín nadužívají a ty platformy sami už to o sobě ani neříkají, jenom to o nich říkají ostatní. Jenomže to není tak podstatné, jestli to, co je předmětem toho podnikání, je sdílený majetek či není. On to konec konců vznikalo svým způsobem i jako ideologická záležitost v průběhu velké ekonomické krize, jestli se nemýlím. Přesně, to jest, šetříme zdroje tím, že sdílíme náš majetek. Já myslím, že za komunistů byla daleko větší sdílená ekonomika než dnes, tak vám to řeknu. Ovšem, tak trochu to nucení, to nebyl záměr. Přesně tak. Digitální ekonomika, říkáte vy, to jest středobodem téhle sféry jsou digitální technologie, které nám umožňují ten majetek, ať už sdílený či nikoli, využívat. Myslím si, že se jedná prostě o další způsob, jak si spotřebávat služby nebo objednávat. Může být do jisté míry daleko víc transparentnější nebo kvalitnější díky tomu, že člověk ten nakupující má daleko více informací. Na druhou stranu ten poskytující té služby může daleko lépe využít ten zdroj, který má, ať už je to auto nebo ubytování nebo nějaká další služba. Změní nám to život? Nebo to zůstane okrajovou součástí, nějakou takovou třešínkou na dortě, řekněme třeba pro lidi majetné nebo lidi, kteří se dobře orientují v informačních technologiích. Já myslím, že jako každá změna to přináší spoustu pozitivních aspektů, ale taky negativních. Takže co je teďka vlastně naší prací a prací i státu a našich konkurentů je, aby jsme byli co nejvíc transparentní k tomu, jakým způsobem nabízíme ty pozitivní aspekty, ty pozitivní benefity, ať už to transparence, cena, kvalita, dostupnost a tedy. Ale zároveň, aby jsme byli transparentní ohledně těch negativních aspektů, která ta digitální ekonomika může přinést. Role státu, věc, kterou jste zmínil, a tím se dostáváme k volbám. A budu velmi jaksi otevřený a osobní. Volil jste už a prozradíte nám koho? Volil jsem včera, volil jsem Starosty a nezávislé, kvůli osobnosti pana Farského. Kvůli osobnosti pana Farského, která vás láká nebo vás přitáhla k volební urně, z jakého důvodu? Jinak jsem si osobně měl kontakt se spoustou stran za posledních půl roku, rok. Vím, že ve více stranách jsou lidi, kteří jsou schopní a jsou odpovědní. Ale byl to takový jako mix vždycky s někým dalším, to už mi nebylo tak tolik sympatické. A u pana Farského vidím jakoby dlouhodobý vlastně historický záznam věcí, který opravdu jakoby změnil. A nevidím u něj takovou tu schopnost polarizace společnosti, kterou vidím u ostatních stran. A zároveň ta oblast, ve které vy konec konců podnikáte, kterou se živíte, oblast digitální ekonomiky, oblast digitalizace obecně. Myslíte si, že tohle je politická formace, která by tu léta a léta slibovanou digitalizaci do
Česká, ať už ve formě nebo do sféry podnikání nebo státní správy, mohla přinést? Myslím si, že ano. Myslím si, že by mohla přinést takový ten selský rozum trošku do toho, protože dneska drtivá většina lidí, co se vyjadřují ke sdílené nebo digitální ekonomice, v podstatě má jediný informace, co o ní má, je buď to z médií nebo ze svého několika využití těch služeb. Takhle se nedá nastavovat odpovědná legislativa. Já chci být ta firma, která tomu státu nabídne ty data, podle který může nastavit něco odpovědného a ne něco populárního. Mm-hmm. Pojďme být konkrétní. Mm-hmm. Co byste tedy rád od politiků jako takový dárek do těch příštích 4 let? Tak já bych byl rád, aby tam byla nejenom od politiku, ale i směrem od občanů nějaká odpovědnost. Já jsem si osobně mohl zjistit, že velmi malá část občanů využívá těch možností zastupitelské demokracie a to, že by toho svého poslance opravdu hnala k odpovědnosti během celého volebního období a nejenom hozením lístků do urny. Tak to je jedna věc, k čemu bych je... Odpovědnost, angažovanost ve veřejném životě. To znamená nenechat to potom na 4 roky, ať si každý dělá, co chce, ale zároveň to nenechat taky na těch velkých seskupeních a lobbystických organizacích, ať potom ty lidi zlobujou, kam chtějí během těch 4 let. Myslím si, že lidi málo využívají těch nástrojů kontaktu na svého poslance, který mají. Mm-hmm. Odpovědnost, role státu v digitální ekonomice. Tím se dostáváme k tomu, co jste zmiňoval. To jest nové formy ekonomiky, nové formy podnikání nepřinášejí jen pozitiva, úspory, flexibilitu a tak dále, ale i svoje rizika. Jaká jste měl na mysli? Tak jednak to je tam hodně zajímavých věcí, co se odhaluje, když někomu ukážeme svoje data. Za prvý, jestli to je opravdu nějaký prvek modernizace, nebo jestli to je jenom digitální biznis, který je tvrdý biznis. A ta negativa spočívají hlavně v tom, že ty pozitiva mají hodně rychlej benefit, ale ty negativa se projevují až dlouhým čase. Na příkladu přepravy to může být například zahlcování centra měst tisícovkami komerčních řidičů. De facto stát si musí dát pozor, aby mu vedle tradiční taxislužby nevznikla nějaká digitální, která je vlastně dvakrát tak velká. To je velmi zajímavá otázka. Vy si tedy myslíte, že už dokážete konkurovat třeba MHD městské dopravě? To je zajímavý příklad, že tomu říkáte. To se teďka právě děje v západních zemích, kde ta digitální ekonomika je trochu dál. A myslím si, že to je špatně. Myslím si, že my jako přeprava komerční služba bychom neměli svou cenou konkurovat MHD, protože to potom přetahuje lidi z MHD, která má odvést daleko více lidí a dostat je z ulic. My bychom měli spíše jakoby zefektivňovat tu taxislužbu, která už v tom městě je, a aby více lidí jsme opravdu narvali do méně aut, ale ne, aby jsme je stáhli z metra. Mm-hmm. Konec konců San Francisco, pokud vím, tenhle problém už má. Už to není jenom San Francisco, už je daleko víc měst. Minulý týden vyšla nějaká studie, která opravdu za posledních 3-4 roky dokázala, že lidi pakli, že ty platformy to neberou Mirku Rušínovsky, ale čistě konkurují cenově a investují hodně do podrážení ceny, tak pak to má následek zaspávání ulic, protože pro lidi je pohodlnější víc si pozadí v autě než s ostatními v MHD. Vy ovšem říkáte, tady jde o cenu. Mm-hmm. Cena to je tržní nástroj. Znamená to tedy, že vy si myslíte, že bychom neměli pustit do téhle sféry jednoduše volný trh? Že tam má nějakým způsobem zasáhnout třeba i co se týče té cenové politiky? To si nemyslím. Naopak si myslím, že dneska ten volný trh není. A to, co ty platformy přináší, taky není úplně moc volný trh. Já teď nechci dělat... Jak tomu říct dumping v tuhle chvíli? Ano, jsou takové studie, hodně se to doporučuju přečíst si Financial Times na téma digitální ekonomika, těch studií tam je několik a všechny naznačují, že tam dochází k jistému cenovému dumpingu tím, že se pohybujeme v oblasti multimiliardových investic, které mají jakoby tu sílu změnit tu cenu. Na druhou stranu nechci tady jít do nějakého politického střetu, spíš bych chtěl tím jako naznačit, že ten volný trh je hezká vize, ale musíme se k němu taky dopracovat. A dneska je ten trh taxi daleko víc regulovaný, takže volný být nemůže a ten nový, co přináší, může být vlastně regulovaný úplně jiným stylem. Je regulovaný tím, jak ta daná firma nebo ta platforma řekne, že je regulovaná. Takže volný trh ten dneska nemáme. Jinými slovy, vy voláte po regulaci. Naopak, já si myslím, že dneska ta regulace je obrovská
a záleží na sektoru té digitální ekonomiky. Někde je potřeba ubrat, někde přibrat, ano. Ale stát dneska nemá žádný data na to, aby věděl, kde má přibrat a kde má ubrat. Já mluvím o jednom naprosto konkrétním případu, a to je váš konkurent Uber. Jasně. Tak se nevěděli, se k tomu dostaneme. Je to jednoduchý. Dneska státní správa bere veškerý data o tom, co náš konkurent dělá od samého konkurenta. To je s promnutím blbost. Máme tady nějaká pravidla, která fungují, jsou zastaralá. Shodne se na tom i taxikář. Neberu ty, co křičejí na letišti, ale normální, poctivý taxikář je pro modernizaci legislativy, pro uvolnění cen, pro uvolnění prostě zbytečných podmínek. Proč by taxikář chtěl dneska platit taxametr, kdyby to nebylo potřeba? To znamená, to, že zákon je zastaralý, se shodnou téměř všichni, kromě nějakých křiklounů prostě do médií. Ale bohužel ti, co mají největší motivaci ten zákon opravdu modernizovat, jsou bohužel taxikáři. Jo, protože Uber dneska využívá veškerých výhod, který mu nabízí. A ta situace pro něj dneska bude nejlepší, jaká kdy bude. A já na těch interních jednání nevidím motivaci tu modernizaci opravdu jakoby uspíšit. Spíš vidím ve veřejné retorice, že zákon je zastaralý, to je sice hezký. Ale to chápu. Když se snažíme změnit, tak bohužel tam je sekera ze strany té platformy. Vy ale spolupracujete se stávajícími taxikáři, tedy s lidmi, kteří si museli vyřídit veškeré licence stávající a tak dále. To je proto, protože to dnešní zákon. Či cítíte se znevýhodněn, nebo jako firma znevýhodnění vůči třeba téhle konkrétní platformě? To je taková jako paradox, jo. Liftago má 220 000 zákazníků ve 4 městech a je nejlíp hodnocenou platformou na App Store i Google Play. My jsme nepotřebovali porušit žádný zákon na to, aby jsme tohoto dosáhli a pracujeme s taxikářema. To znamená, ano, zákon je zastaralý, ale nebrzdí nás v tom, aby jsme dosáhli těch výsledků, které potřebujeme. Ano, má se změnit a potom nám to bude ještě rychlejc. Vy jste zmínil, že pokud se ta platforma nebo ty platformy nechovají Mirko Dušínovsky, že to nemusí dopadnout dobře. Vy máte úmysl chovat se Mirko Dušínovsky? Jiným slovy, prospět nějak obecnému blahu v České republice? Já nechci být úplný pravdoláskař, ale jak pragmaticky, tak hodnotově je pro nás obrovskou výhodou to dělat správně. My jsme tady doma. My jsme závislí na podmínkách, které Česká republika nastaví. To znamená, pro mě krátkodobě bych si mohl honit triko a říkat, že jsem sdílená ekonomika, lepit na sebe nálepky, aby byl cool. Ale dlouhodobě vidím, že nám přináší obrovskou podporu to, že to děláme tak, jak to bude dobře na x let dopředu a ne jenom krátkodobě, teďka na rok, na volby a podobně. Co je dobře, co je špatně. Na sdílené ekonomice to bylo také tématem diskuze tady ve studiu Seznamu v pořadu Duel. Vy jste zaznamenali spor taxikářů a Uberu. Tak jak vy byste tohoto řešili a proč současná vláda už nenastavila nějaká pravidla té sdílené ekonomice, aby bylo tedy jasné, co do ní patří, co ne a jak se chovat? Tak souhlasím tady dost pravděpodobně. Současná vláda, ale i ty minulé vlády, kdy už ten Uber začal, nebo tato sdílená ekonomika začala v Evropě kvést a signalizovat. Ano, ty pravidla hry se už měly nastavit. A proč jste nenastavili? Prostě možná se to trošičku podcenilo právě teď diskuze, jestli to mělo dělat ministerstvo hospodářství a obchodu nebo jiné ministerstvo. Tady si myslím, že ten prostor prostě byl a není. Co se týče Uberu jako takového, asi to je budoucnost, pokud se to zase nezneužije, protože teď už jsou signály, že už se to zase zneužívá, že už to není opravdu tak čistý. Ale stručně váš recept, jak to vyřešit? Musí se k tomu udělat právní a legislativní zázemí, jinak to prostě není možné tolerovat a pouštět ven. Mě trošičku zarazilo, abych řekl popravdě, ten postoj Anglie, která to má právně ošetřený a přesto to ruší. To je zase signál pro nás. Proč asi? To znamená, je potřeba udělat opravdu k tomu nějakou studii, nějakou rešerši, podívat se po Evropě. Jinak je to věc moderní, asi to má perspektivu budoucnost, ale musí to být na korektní bázi a musí to být opravdu právně zakotvené.
Pane Skopečku, stručný recept ODS, jak vy byste to vyřešili, pokud byste měli možnost být ve vládě? Jsou dvě varianty. Buď budeme, a dejme si ten příklad těch taxikářů a toho Uberu, buď budeme se snažit, aby to bylo férové, dát stejnou míru regulací na ten Uber, tak aby to bylo férová soutěž mezi taxikáři a Uberem, anebo naopak snížit míru regulací, které jsou dneska uvalovány na taxikáře. Jako já jsem jednoznačně pro to, abychom ulevili těm taxikářům, abychom nezabíjeli Uber, abychom nezabíjeli sdílenou ekonomiku, protože si myslím, že to je cesta budoucnosti, že to je hudba budoucnosti. Využívají to mladí lidé a bylo by nesmysl proti tomu nějakým způsobem bojovat. Ale rozumím zase taxikářům, že v tom množství poplatků, regulací a toho, co musí plnit, je to neférová a potom soutěž. Čili liberalizujme ty taxikáře a nechme Uber, ale nejenom Uber, všechny možné platformy, které sdílenou ekonomiku využívají nebo podporují nebo nabízejí, také nechme žít. S námi ve studiu dál podnikatel Ondřej Krátký, o kterém prozradím, že se tak trochu pousmíval během té ukázky, co jsme slyšeli. Měl jste k tomu nějaký konkrétní důvod? Měl, protože všichni se baví strašně o budoucnosti. A na té budoucnosti se paradoxně shodnou i taxikáři, i politici, i ten Uber. Budoucnost není problém. A jenom ta regulace, jak ji nastavit, zabere prostě další rok. Ta příležitost už byla. My jsme se snažili do minulé novely silničního zákona dostat odpovědnost platform, aby se dali nějakým způsobem regulovat nebo deregulovat, ladit. A to bohužel nevyšlo kvůli stopce ze strany MPO. A já tady vidím teďka debatu o budoucnosti opět. Ty pravidla už existují. To je to, co v té debatě jaksi nezaznívá. My jako česká firma bychom byli fakt hloupí, kdybychom dneska dělali s taxikářema, aniž bychom nemuseli. I taxikáři by byli hloupí, kdyby měli ty taxametry, kdyby nemuseli. Ta regulace dneska je a to je to, co v té debatě nezaznívá. To znamená, dneska je to čistě o nějakým neinformovanosti, částečně o lobby a částečně o síle velkých firm si diktovat, který zákony jsou dostatečně zastaralé, aby jsme dneska mohli porušovat. Mm-hmm. Vy se dostáváte často do kontaktu s politiky a když mluvíte o neinformovanosti, tak mluvíte o neinformovanosti politiků? Ano. Vidím tam mix, strašně velký mix. Někdo vychází čistě z mediálních informací, někdo vychází ze svých zkušeností. Málo kdo si udělal tu práci, aby fakt otestoval široký spektrum těch služeb a nepodlíhal nějakým mediálním výkřikům prostě úzkých polarizovaných skupinek. Bojím se, že to trochu reflektuje i ty volby, které máme dnes, protože ta debata i v těch volbách je taková polarizovaná, že to nahrává prostě tady, jestli budu Babiše nebo Babiš Okamura versus všichni ostatní. A úplně zanikají ty reální témata, kterým bychom se měli věnovat. Vzdělávání, ta odpovědnost, e-government. Bohužel v této polarizované diskuzi tohoto všechno padá stranou. A to je to samé, co se děje ve sporu taxi versus Uber. Ta realita je jiná, ta je někde uprostřed. Ale bohužel není prostor vůbec se věnovat tomu, jak by to mělo být, protože všichni řeší ten polarizovaný spor. Vy jste zmiňoval moc velkých firm, které dokážou konec konců i státům a právním systémům vnutit svoji vůli. Mě k tomu napadá otázka obecná, otázka k ekonomice nejenom české, ale i evropské. Proč nemáme evropský Google, evropský Facebook, evropský Uber konec konců? To je zajímavá otázka. Já si myslím, že je velmi jakoby těžký odpivotovat k nějakému zase jinému řešení. A tam je na místě spíš nějaká ta transparence. Pravděpodobně budeme navrhovat ultra jednoduchý přístup a návrh zákona za nás. Doufáme, že se připojí i více lidí. Nechci, aby to bylo jenom záležitost jedné firmy, ale budeme se snažit získat širší podporu. A tak, aby stát měl nějaký nástroj ohledně platform nebo všeobecně mezinárodního podnikání, vlastně se dozvědět, co to je zač. Dneska v podstatě, jak se dá nastavit regulaci, když vlastně nevím, co reguluju. Mám se orientovat podle headlineů, podle stávkujících taxikářů, podle nějakého Uberu nebo Liftaga, co si u sobě můžu říkat, co chtějí, protože to nikdo nemůže zkontrolovat. Jo, prostě chybí tam státní nástroj, který by se mohl dotázat, na jakým zákonech vy fungujete, jaký máte data, co tam probíhá za činnost. Vy jste mimo jiné zmínil, že mít vlastní auto je hloupost nebo brzy bude hloupostí. Mm-hmm. To bylo celkem osekané tvrzení. Já jsem řekl, že to už dneska pro velkou část lidí hloupost je.
nemyslím si, že pro všechny. Je blbost si domnívat, že teďka budeme všichni jako zelení a zahodíme vlastní auta a budeme tady běhat do kruhu a zpívat si. Ale myslím si, že to je, a není to taky o jiné firmě, není to o Liftagu, je to o více službách, které vznikají a které dohromady můžou pokrývat potřeby, které dneska plní to jedno vlastní auto. Jo, a v tomto my nechceme být sami a tvrdit, že my dirigujeme svět. Naopak, já chci být ta služba, který se přidají ostatní služby, ať už to budou kola prostě, nebo pronájem aut na víkend, nebo odvozy děcek do mateřské školy, který dohromady poskytnou tu alternativu, díky který dneska ty lidi opravdu postupně můžou zahazovat auto. Elektromobilita, to je další velké téma, které prolíná do politiky stále silněji, zejména tady v západoevropských státech. V procesu je vytváření celé řady zákonů, ať už ve Francii, v Nizozemsku, v Německu, které cílí k tomu, aby byly úplně zakázány nová spalovací auta, tedy se spalovacími motory. Vy v tom vidíte přirozený podnikatelský vývoj, anebo vpád politiky tam, kde nemá co dělat? Tak trošku ode všeho. Do všeho trochu. Já si myslím, že elektromobilita je věcí budoucnosti. Kritici mají kolikrát pravdu, ale bohužel hodnotí na základě stávající technologie. Ta technologie se bude vyvíjet. Stejně jako historicky byl elektromotor daleko víc napřed než spalovací motor. Ale pak přišel Ford, který technologicky posunul spalovací motor daleko dopředu a proto tady máme problém s fosilníma palivama. Říkám, to je nějaký přirozený vývoj. A myslím, že teďka to samý se nastává akorát v opačném gardu ve prospěch elektromobility, kde ta technologie dneska, ať už kvůli bateriím a postupním snižování ceny a dostupnosti těch vozů a dojezdu, bude předbíhat zase spalovací motor. Také jste v jednom rozhovoru řekl, že předpokladem pro to být úspěšným podnikatelem v novém oboru je být na začátku za blbce. Když chcete být vizionářem, tak často jste tím prvním, kdo s tím nápadem přijde. Já si myslím, že je dobrý si nechávat takovou kousek nějaký naivity, protože kdyby člověk měl všechny informace o tom, co se stane, co se bude dít nebo jaká je situace, tak by do toho nešel. A stejná situace i u nás. My jsme na začátku byli ty blbci a teďka se nám to teprve vyplácí a zjišťujeme to zpětně, co všechno jsme měli vědět a naštěstí jsme nevěděli. Jsou čeští podnikatelé, nebo spíše obyvatelé Česká lidí podstoupit tohle jako jedno z mnoha rizik podnikání? Tam se i proto, že velkým tématem těchto voleb je to, že české firmy jsou v rukou zahraničního kapitálu, dividendy odplývají jinam než do České republiky. Česko je zemí s rekordní zaměstnaností, ovšem rozhodně ne s rekordními příjmy. Já myslím, že jednoduchá odpověď na tuto otázku je opět tom vzdělání, které jsem zmiňoval na začátku, tuším. A problém Čech je to, že my tady máme obrovskou spoustu šikovných lidí, kteří o tom neví, který nemají odemknutý ten potenciál, neví, že by mohli s tím něco dělat a nečekat jenom od ostatních, že jim dají práci, že je zaměstnají. To je psychologická otázka, která myslíte, že se lomí někde v průběhu účasti v českém školském systému? Myslím, že to je úplně na začátku, protože tím, že lidi dneska čekají až na vysokou školu, aby se naučili to, co jim dodá po tomto zaměstnání, to je už pozdě. Lidi by se spíš podle mě měli vést k tomu, aby tu odpovědnost měli co nejdřív, aby to nebylo tak, že musí čekat na vysoké školství, ale aby už po základní škole prostě měli nějaký jasný hodnoty a samostatnost se rozhodovat, co se bude dít dál a nepotřebovali k tomu třeba ani tu střední školu. Proč se má odkládat produktivita té ekonomiky až na střední a vysokou školu, když je tady spousta prostoru, jak se vzdělávat alternativně? A myslíte si, že tady se skrývá odpověď i na právě tu otázku, jak vysoké příjmy v České republice panují? Já si myslím, že teďka jsme v takové jako patové situaci politicky a ekonomicky, protože vlastně máme relativní blahobyt větší než tady, kdy byl, a lidi řeší vlastně voloviny. Nejlépe se jakoby společenstvo chová, když má nedostatek a my máme nadbytek. A místo toho, aby jsme s tím nadbytkem řešili to, že ho reinvestujeme a ať už do toho vzdělávání nebo do digitální ekonomiky nebo kam, tak my se přejme. A lidi, kteří jsou jako přejedený, jsou nevrlí a jsou na sebe rozšikaný. Část obyvatel Česka by vám řekla, že má sotva na nájem. No, zároveň má na spoustu věcí, které před rokem, dvěma, deseti neměla. Je to takový jakoby relativní zacházení se zdrojema.
neproduktivní investice na osobní rovině, řečeno teda jazykem podnikatele? Myslím si, že když se kouknu jako na trend půjčování peněz, tak určitě. Mm-hmm. Zmiňoval jste jasný hodnotový žebříček, který má podle vás vzniknout už v nějakém raném věku. Mm-hmm. Patří do něho i právě ta politická angažovanost? Souhlasím, není to dneska úplně populární slovo politika, proto jsem používal slovo odpovědnost. To je to naučit Čechy, že nemají všechno vlastně očekávat od ostatních, od státu, od zaměstnavatele, ale učit se k té osobní odpovědnosti a k té jako proaktivnosti, možná tomu můžeme říkat angažovanost a možná politický. Vy se tomu snažíte konec konců napomoci spolu se svými dalšími kolegy, vlastníky několika dalších firem, nabízíte ne zadarmo, ale za poměrně laciné peníze odvoz k volebním urnám. Hmm. To je, myslím, taková jedna z mála věcí, co můžeme udělat pro to, aby lidi opravdu šli volit. Nechtěl bych z toho dělat nějakou reklamní akci. Myslím si, že kdyby každý, kdo může nějakým způsobem to okolí poštouchnout k tomu, aby každý vlastně šel volit a vyjádřil svůj názor a byl za něj odpovědný, tak nám tady bude trošku líp. Naším hostem byl pan Ondřej Krátký. Díky za to. Tak díky.